Policie v České Lípě zmodernizovala speciální výslechovou místnost. V lednu symbolicky převzal ředitel krajského ředitelství policie Libereckého kraje plukovník magistr Vladislav Husák společně s policisty územního odboru Česká Lípa zmodernizovanou výslechovou místnost pro obzvlášť zranitelné oběti násilných nebo sexuálně motivovaných trestných činů. Místnost se nachází v prostorách budovy územního odboru v České Lípě. Rekonstrukce a modernizace technického zázemí byla hrazena dotací z programu Prevence kriminality ministerstva vnitra. Na první pohled by se mohlo zdát, že se nacházíme v útulném dětském pokojíčku, ovšem není tomu tak. Tato místnost je určena převážně k výslechům malých dětí. Jak se tato místnost nazývá, kde se přesně nacházíme? Dobrý den, nacházíme se v České Lípě na územním odboru Česká Lípa, kdy se jedná o výslechovou místnost, která je opravdu určená pro děti, zejména pro malé děti a pro mladistvé, pro oběti trestných činů. A tato místnost je využívána i pro rekognice, to znamená poznání pachatelů. První výslechová místnost pro děti tohoto typu byla v České Lípě zřízena zhruba před 8 lety. Proč muselo dojít k její rekonstrukci? K rekonstrukci došlo, protože vlastně stávající technické zařízení bylo zastaralé. V době, vlastně, kdy vznikala původní místnost, tak se použila technika, kterou jsme měli k dispozici, která byla opravdu zastaralá a byla nekvalitní zejména při snímání hlasu dětí. To znamená, že často se stávalo, že děti při výslechu mluvily potichu a nebylo slyšet. Byly zde různé šelesty a i ty záznamy byly v celku nekvalitní, a což se nám potom odráželo i potom v samotném řízení před soudem, kdy vlastně tyto záznamy zde byly vlastně pouštěny a na základě toho se vedlo to trestní řízení. V místnosti je také spousta hraček. K čemu slouží? Tyto hračky slouží nejenom k tomu, aby byl navázaný kontakt s dětmi před výslechem a i během výslechu. A zároveň zde slouží vlastně takzvaná naše rodinka, kdy se jedná o speciálně vytvořené loutky, které šily vlastně postižení, a tyto loutky vlastně mají vlastně našité i pohlavní orgány, kdy vlastně děti nám vlastně na těchto loutkách ukazují vlastně trestná činnost, která případně na nich byla páchána. Jinak máme zde hračky také proto, aby se tady děti cítily dobře, a když odchází, tak většinou nějakou hračku si berou sebou jako na památku. Jak často je tato místnost využívána? Tato místnost je využívána podle nápadu trestné činnosti. Buď zde jsou prováděny teda výslechy maličkých nebo malých dětí, na co se týče pohlavního zneužívání, je využívána ale i pro oběti trestných činů, zvlášť zranitelných obětí, to znamená, může být využívána i k ublížení na zdraví, k znásilněním a podobně. Tato místnost je využívána také pro rekognice, což je úkon, který je důležitý pro poznání pachatelů, tak aby se oběti trestných činů vlastně nesetkali s pachatelem. To znamená, že v místech za námi, vlastně, kde je čtvercový obrázek, tak je rekogniční zrcadlo, které právě k těmto úkonům slouží. Médii v poslední době proběhlo několik kauz, co se týká výslechu malých dětí. Jak velkou hodnotu takto provedený výslech pro vás potom dále má? Pokud se provádí výslech takto malých dětí, tak se provádí neodkladné a neopakovatelné úkony. To jsou úkony, které provádíme se soudcem, státním zástupcem a s dalšími zúčastněnými osobami, které sedí vlastně ve vedlejší místnosti. A tento úkon je prováděn samostatně, kdy vlastně u toho úkonu je pouze komisař, po případě teda sociální pracovnice. Někdy sedí vlastně v té technické místnosti i psycholog, který vlastně vidí sám vlastně celý ten průběh, a jemu také slouží celý ten záznam potom pro znalecké zkoumání. To znamená, že je to úkon, který se už neopakuje, není opakovatelný, a slouží vlastně tento úkon k zahájení trestního stíhání a případně i k řízení před soudem. Tyto vlastně záznamy se provádí proto, aby prostě nedocházelo k sekundární viktimizaci vlastně zvlášť zranitelných obětí a dětí vlastně podle nového zákona.
Jaký přínos tady tato výslechová místnost pro děti pro vás má jako pro policii České republiky? Myslím si, že neskončíme pouze u výslechu obětí, ale můžeme zde vyslýchat i vlastně mladistvé, třeba pachatele trestné činnosti, při kterých taky provádíme znalecké zkoumání. Dále tato místnost je důležitá z hlediska toho, že vlastně pokud svědek využije práva, kdy nechce, aby byly zveřejněny jeho osobní údaje, po případě provádíme výslech vlastně utajeného svědka, tak vlastně tyto svědci nebo tyto oběti se nemusí obávat prostě další přítomnosti dalších osob při výslechu, vzhledem k tomu, že ostatní osoby sedí vlastně v technickém zázemí, nejsou rušeni, veškeré vlastně otázky jsou vlastně ze strany obhájců a dalších zúčastněných osob kladeny přes počítač, kdy vlastně komisař vidí vlastně otázky na počítači a sám se potom ptá. To znamená, že i toto působí velice dobře na oběti vlastně a na svědky trestných činů. Je pravdou to, že velký význam pro vyslýchané má i prostředí, kdy toto prostředí je příjemnější než klasická výslechová místnost.